Dobrý večer. Já bych vám chtěla ukázat, že příběhy s dobrým koncem nepatří jen do pohádek, že patří i do reálného vědeckého života. A to stejně jako zázraky. S těmi zázraky to kupodivu bude takové trošku jednodušší, a tak bych jimi začala. Jeden vám totiž můžu ukázat hned tady sama na sobě. Před vámi sedí univerzitní archivářka a jak se sluší a patří introvertka nejtěžšího kalibru, která je nejraději zavřená v depozitáři a tam třídí ty stohy papíru. Jenže stal se zázrak a já jsem ten pracovní plášť depozitáře vyměnila za tento poněkud kratší a snad i elegantnější model, ve kterému přistoupit před lidi a povědět, co v tom depozitáři je uloženo. V našem univerzitním archivu totiž nejsou jen úřední dokumenty z činnosti univerzity. Jsou tam totiž také soukromé dokumenty vědců, kteří na univerzitě působili a kteří s uložením těchto svých vlastně soukromých materiálů do archivu souhlasili. A každý takovýto vědec má potom v našem archivu svůj osobní fond. A v tomto osobním fondu nenajdeme jenom poznámky a výpisky k vědeckým pracím, ale třeba také jeho korespondenci nebo dokonce i deníky. A takovýchto osobních fondů máme v našem archivu přes 150. A asi nemusím příliš dlouze vysvětlovat, že když máte život vědce zdokumentovaný až do takové hloubky, tak vám potom vyplyne v úplně nových souvislostech, co to znamená být vědcem a co to znamená dělat vědu. No a mě právě k tomu zázraku, že jsem teď a tady dostala, vyburcovaly příběhy vědců z naší univerzity, co se s nimi vlastně odehrávalo za takových krizových období našich dějin, za totalit ve 20. století. Teď vás možná trošku hraklo, jak to teda bude s těmi dobrými konci. Ale jako nebojte, my se k ním propracujeme. A napřed se tedy podíváme na ty příběhy jako takové. První z nich bude tady na krásné karikatuře profesor Vladislav Kruta. To byl fyziolog, lékař, opravdu světového formátu. No a tomu se přihodilo to, že se během druhé světové války takhle z laboratoře dostal až na bojovou frontu a sloužil v řadách britského královského letectva, té slavné RAF. No to by bylo v podstatě ještě jako dobré, protože on se po válce tedy mohl na univerzitu vrátit a ve své činnosti pokračovat. Jenže za své otevřené protikomunistické postoje byl nakonec z univerzity vyloučen. A ať se jednalo o vědce světového formátu, tak už vlastně na tu lékařskou fakultu nesměl do konce života ani vstoupit. Druhý příběh, to bude profesor Vladimír Groch. To byl zase profesor antických dějin. A po vyhlášení protektorátu, a ještě řeknu, že tady máme vlastně v Sokolském kroji, když to sedíme na tom Sokolském stadionu, a on tady po vyhlášení protektorátu a uzavření vysokých škol, to si vlastně budeme zítra připomínat, 17. listopadu 39, tak se spolu s mnoha dalšími profesory zapojil do odboje, ale bohužel byl spolu s mnoha dalšími zatčen a popraven. No a to je pouhý jako zlomeček toho, co se tady vlastně v těchto obdobích odehrávalo. A tady vlastně vidíme, že vědci, jakožto lidé, kteří mají schopnost ve společnosti s něčím pohnout a na chodu společnosti jim záleží, tak jsou v těchto krizových obdobích za totalit, takzvaně na ráně. To je takový trošku skrytý aspekt toho být vědcem. Jako co s tím? Jak jsme se tu sešli všichni, s vámi si jdou tak trošku něco dočiní, tak to asi úplně jako nechceme. No a taky mám teda na paměti, že Science Slam by měl především mladé lidi do vědy motivovat. Takže pojďme tady honem na ty dobré konce. S těmi dobrými konci se to má tak, že si teda ale budeme muset vlastně dopsat my sami. A já si myslím, že úplně nejlépe bychom to udělali tak, kdybychom se snažili vlastně pochopit, co a proč se v dějinách odehrálo, abychom mohli trochu lépe s nadhledem vnímat naši současnost a zavčasu rozpoznat, kdyby se k něčemu takovému podobnému zase, nedej bože, schylovalo. A to třeba by obnášelo to, že bychom vlastně rozklíčovávali různé dezinformace a ideologie, které mají potenciál chod společnosti narušit a v minulosti konec konců za takovými podobnými katastrofami stály. A právě vědci na to mají nástroj. A tím nástrojem jsou fakta. A fakta vlastně zjištěná poctivým badatelským výzkumem. A jak takový poctivý badatelský vědecký výzkum může zafungovat a jakou má sílu, to si ukážeme na našem třetím příběhu. Na tom to vynikne obzvláště pěkně, protože na jeho počátku stojí taková zápletka.
To je profesor dějin filozofie Lubomír Nový. A ten jako 18-letý mladík vstoupil v červenci 1948 do komunistické strany s takovým upřímným odhodláním, že bude po hrůzách té druhé světové války a řekněme sociálních problémech první republiky budovat takový ten lepší, spravedlivější svět. Tady vidíte, že vlastně propadnout takovéto ideologie, když vám něco takového nabízí, tak není vůbec těžké. Ve skutečnosti je to prostě mnohem lehčí, než si vůbec dokážeme připustit. Ale on se z toho dostal. A jak se z toho dostal, to jsem ukázala na jeho vědeckém výzkumu. On se totiž zabýval filozofií Tomáše Garrigua Masaryka. A to si asi dovedete představit, že zpočátku na něm vlastně nenechal nic suchou, že ta jeho filozofie nedostačuje právě potřebám té nové společnosti. Jenže ze strany Nového se nejednalo vůči Masarykovi o žádnou štvavou politickou kampaň. On, a to je právě ten náš oblíbený vědecký fígl, on prostě pracoval s prameny. A tak mu ten jeho původní postoj vůči Masarykovi vlastně přestal dávat smysl a Masaryka ve svých pracích rehabilitoval. Jeho to vlastně vedlo i k tomu, že se vůbec začal zabývat tím, že by metody marxistické filozofie bylo potřeba revidovat a věnoval se tomu s mezinárodním ohlasem. A co se týče toho Masaryka, tak ještě v roce 1968 se postavil do čela snah, aby se naše univerzita vrátila ke svému původnímu, tedy Masarykovu jménu. Jak asi víte, tak v roce 1960 se naše univerzita musela Masarykova jména vzdát a byla přejmenována na Univerzitu Jana Evangelisty Purkyně. O Novému se ten návrat k Masarykovu jménu v roce 1968 nezdařil, ale v propagaci Masaryka pokračoval nadále, až mu to vlastně vyneslo Vyhazov z jeho postu vedoucího katedry dějin filozofie spolu se zákazem cestovat, publikovat, přednášet, ačkoliv se tedy i v jeho případě jednalo o osobnost, která nás reprezentovala na mezinárodním poli. No a tady se zase vlastně obloukem dostávám tam, kde jsme začali. A sice, že ta schopnost vědců pojmenovat věci tak, jak jsou, se ve finále může obrátit proti nim, že vlastně jsou takzvaně na ráně, když se ta fakta nehodí. Ale vytrvejme. A braňme se ta vědecká fakta, stojíme za nimi, protože oni jsou tím, co vlastně posouvá tu společnost kupředu. A když to bude těžké, tak si vzpomeňme třeba na některé z těchto příběhů a přijďme si za nimi pomyslně pro tu sílu a odvahu. Protože oni vlastně v té minulosti obstáli a díky tomu, co udělali, tak my ten svět máme lepší. A tady vidíte, že ty činy vlastně zůstávají a ty jejich příběhy vlastně neskončily, ale pokračují skrze nás. A není to nakonec to nejlepší, co pro ně můžeme udělat? Děkuji vám za pozornost.